Všem. Zdraví tě od mikrofonu Martina Kulichová v Emoční tuk podcastu. Jsem ráda, že jsi opět pustila tento díl, který bude věnovaný jedné z vás, která mi napsala zprávu, ale zároveň je to pro vás všechny, které řešíte podobnou situaci, podobný problém, podobné téma. Tímto zdravím Simču. Ona mi napsala minulý rok v listopadu, že pro ní ten rok byl náročný. Díky díky jí samotný hlavně, neuměla se nějak usadit, ustálit. Když měla dobrý, vyrovnaný, hezký období, když byla namotivovaná a taková nějaká otevřená, tak potom na to trvalo pár dní, než zase sklouzla do takových temných, uzavřených myšlenek. Nechtěla víc z domu a vlastně tak nějak vše se jí vlastně dělalo těžce. Samozřejmě potřebovala bych víc informací, protože tohleto je sice konkrétní téma, konkrétní situace, konkrétní problém, ale ještě víc bych potřeba detailů a konkrétnějších informací. Takže teď a tady budu pracovat s tím, co mám tady před sebou a s tím, co tady uh, Simča mi vlastně napsala. Já věřím, že tohle se týkalo spousty z vás už vlastně minulý rok, protože když jste si třeba poslouchali minulou epizodu o astrologii, tedy když to vezmeme z toho spirituálního hlediska, tak vlastně minulý rok 2023 byl hodně náročný. Byl to rok plný zkoušek, byl to rok plný těžkých období a vlastně to byly pro nás takové odrážecí můstky k tomu, aby jsme poznali sami sebe a k tomu, aby jsme si uvědomili, co vlastně chceme, kam jdeme, co je pro nás důležité, kdo je pro nás důležitý. A pokud ten minulý rok byl pro vás v nějakých ohledech, myslím v nějakých oblastech v životě těžký, ať už v partnerských, pracovních, nebo třeba v zdra ve zdraví to pro vás mohlo být těžký, nebo jste si řešili spoustu dalších věcí, které jste si třeba řešili, tak vám chci říct, že tenhle ten rok by měl být rokem vlastně sklízení toho ovoce, který jsme zasili. To znamená, že když jste si ten minulý rok 2023 prošli a odžili tady ty situace, které pro vás nebyly jednoduché. Je dost možné, že v letom roce 2024 si budete vlastně vědomi toho, že jste si prošli těma těžkýma věcma, že jste rádi, že jste si jima prošli, že to máte za sebou, že vás to posílilo, že vám to ukázalo nový směr, že vám to dalo spoustu nových třeba známých kamarádů, spoustu nových třeba nápadů na projekty, třeba vám to přineslo i novou lásku. Zkrátka, že teď tenhle ten rok otevírá, otevírá vlastně témata, které jsou pro vás příjemný. A pokud ještě ne, tak zřejmě vám ten starý rok dobíhá, ale já věřím, že ve finále Každá špatná zkušenost, každá špatná věc, která se nám v životě děje, je vlastně pro naše dobro. Protože pokud my projdeme tou situací, a vidíme to, kam jsme se posunuli, tak je to jedině dobře. Hod jenom je to pro nás těžké to prožívat. Jsme tam s těma emocema, musíme si uvědomit, jak je to pro nás těžký, jak je to pro nás bolestivý. Saháme do sebe, což spousta z nás třeba nedělá často formou meditace nebo formou nějaké sebereflexe, terapie, nějakého prostě třeba odborného hledu, tak spousta z nás třeba toto nedělá. Vlastně jede si takový nějaký svůj zajetý systém, který třeba funguje, ale pak se dostanete do těch svízelných situací, které jsou pro vás těžké a těžko se vám potom s těma emocima pracuje a vyrovnává. Tak tady doporučuji se fakt jenom stěšit, najít si místo, kde jste nerušený, kde ani nerušíte někoho jiného, a opravdu si zavřít oči, prodýchat se a zeptat se sami sebe, co teda potřebuju k tomu, abych se z toho nešvaru, z té blbý situace posunula. A teď se dostanu zpátky k odpovědi na, na tu zprávu, protože já jsem vám ano zmiňovala, v některých epizodách, že určitě, kdybyste měli náměty nebo dotazy, tak určitě budu ráda, když mi dáte vědět klidně na ten Instagram nebo na e-mail coach, jako coach bez háčku, zavináč martinakulichová.cz. Co mi vlastně Simča napsala v té zprávě, tak když jsem si tu zprávu četla, tak já tam čtu mezi řádky další věci, jako třeba. Pokud ona měla nějaký hezký, vyrovnaný, klidný, namotivovaný, otevřený období a pak se zase sklouzla do těch temných, uzavřených myšlenek, tak jedna věc může být to, že samozřejmě pracoval ženský cyklus. Že to, kdy byla otevřená, namotivovaná, měla hezký období, vyrovnaný, dobrý, tak vlastně mohlo být to období, kdy jsme v té dynamice nebo v té ovulaci, to jsou ty dvě fáze z těch našich čtyř fází, kdy se nám pr pracuje lehce, kdy se nám cvičí lehce, kdy se nám všechno vlastně daří, protože tu máme, máme na to energii, Máme na to hlavně taky chuť a jsme na to tak nějak naladění. Pak když někdy sklouzáváme do toho PMS, do té vlastně kreativní fáze, která je tak jako hezčíc řečena, nebo potom, když jdeme právě do té menstruační fáze, tak to můžou být právě ty, ty období, které jsou pro nás, jak si píše. Temný, uzavřený myšlenky, nechce se jí víc domů, vlastně si jí všechno dělá těžce. A je to z toho důvodu, že právě v tady těch dvou fázích v té kreativní neboli PMS fázi a v té fázi menstruační opravdu nám ta energie klesá. Tohleto krásně vysvětluje moje kamarádka Kateřina Fialová, lékařka, která se zabývá ženskými hormony. Máme společně na to vytvořený i webinář, který najdete na www.emočnituk.cz Webinář se jmenuje Webinář pro ženy, které chtějí porozumět svému tělu sami sobě. Takže doporučuji si klidně tady ten webinář stáhnout, koupit, prohlídnout, prohlídnout ho a věřím, že si z toho odnesete to, co potřebujete. Nicméně, skrz, skrz to, co jsem čapsala, tak ano, může jít o tu fázi toho našeho ženského cyklu. A teď proč je to vlastně těžký pro nás? Je to někdy pro nás těžký z toho důvodu, že my vlastně odmítáme sami sebe v té slabší verzi, v tom, kdy nemáme energii, kdy nejsme výkonní, kdy se necítíme dost dobrý, kdy máme pocit, že vlastně jsme k ničemu že jsme slabí, že jsme selhali, že jsme zklamali. A někdy to právě může být pocit v té fázi premenstruační nebo v té menstruační, protože dnesní společnost nás právě do toho výkonu, do těch výsledků, jestliže v nich nejsme a jsme na to třeba zvyklí, k nám tady ty dvě fáze pak můžou působit neplechu. Takže co doporučuji sama za sebe, je se s tím smířit, projít i těma pocitama, které jsou pro mě těžký, že se mi třeba nechce výjít domů, že se mi všechno dělá těžce, tak vlastně si říct, OK, vím proč, protože jsem teď ve fázi, kdy nemám energii a zase položit tu otázku, co teda potřebuju k tomu, abych tu energii měla. Věřte mi, že z 99% je odpověď právě odpočinek nebo aspoň nějak jako vypnout hlavu, zkrátka relaxovat, Třeba víc spát, je to opravdu nabírání těch sil, doslova. Jako když si dáte mobil do nabíječky, začínáte ho nabíjet, tak je to úplně stejný. Vy se potřebujete vlastně nabít. A to nabití, ať už si pod tím představíte cokoliv, by mělo být něco, co vám dělá radost něco, kde ztrácíte pojem o čase, něco, co je pro vás příjemný, něco, po čem se cítíte fakt dobře, ale nejenom psychicky, ale cítíte to i fyzicky, že se vám jako uleví, že se cítíte lehce. Tak tohle to je jedna z věcí, které čtu mezi řádky. Druhá věc, kterou vlastně z těch řádků, co mi přišly čtu, je zas a znova vlastně ta touha po té dokonalosti. Ta touha potom být dost dobrá, všechno zvládat, být dost dobrá kamarádka, partnerka, já nevím, jestli manželka, třeba. Kdo z vás je matka, kolegyně, manažerka, ať už jste v jakékoliv roli a jakékoliv role máte, protože jich je samozřejmě víc, tak je to vlastně touha potom to všechno zvládat. Ale zase jste back a říct si, jsem žena, ano, ale nemusím zvládat několik letů najednou, protože. To samozřejmě dělají letoví dispečeři. A vy jste žena, která potřebuje opravdu mít prostor i pro sebe. Pokud ten prostor pro sebe nemáme, tak právě můžeme sklouzávat. Počas toho měsíce, nebo záleží, jak dlouhý je to období, někdy to nemusí být opravdu ten jeden měsíc, někdy to může být i tříměsíční cyklus, že se třeba měsíc a půl cítíte dobře a pak úplně naho... <hý> tak záleží, v čem jste. Zkuste z těch svých 150 <hý> ubrat jenom na 80. Vám stačí plně, když budete dělat fakt jenom to, co máte dělat a nesnažit se splnit očekávání všech okolo, nesnažit se uspokojit všechny okolo, aby měli radost, anebo třeba vlastně udělat ty věci, na které jsou zvyklí. Vy máte právo na to říct ne. A hlavně vy máte právo na to načerpat tu sílu, abyste potom v to další období se cítili líp, abyste třeba mohli se vyhnout těm temným uzavřeným myšlenkám a toho pocitu, že se vám nechce z domu, že se vám všechno dělá těžce. Honba za dokonalostí je honba za nějakou iluzí. Za něčím, co vlastně neexistuje, protože každá z vás, a teď si fakt. Nažavte uši. Každá z vás, kdo slyší tenhle podcast, tak vám garantuju, že vy jste dokonala taková, jaká jste. Vy se nepotřebujete měnit. Vy nepotřebujete do sebe zasahovat, myslím jako fyzicky. Vy nepotřebujete, teď si doplňte, co třeba po čem toužíte, nějaký materiálno. Ale jediné, co vy potřebujete opravdu věřím, že ano, je uvědomit si, že vy jste dokonalý takový, jaký jste, uvnitř a vidět ten svůj rozhářený diamant. Vidět to svoje vnitřní kouzlo, který ve vás vidí třeba ostatní a říkají vám to, ale vy třeba nevěříte. Takže prosím, myslete na tady ty věty a věřte mi, že každá z vás v okamžiku, kdy si to i uvědomíte, že jste dokonala taková, jaká jste a na tom místě, kde právě jste, tak vám se strašně uleví. Vy nepotřebujete potom se hnát, tlačit na sebe, vyvíjet nějaký nesmyslný nároky, který vás stejně tlačí do místa, kde nechcete být a ve kterým je vám špatně. A mimochodem, když na sebe přestanete tlačit a začnete v sobě se vlastně uvolňovat tím, že si uvědomíte, že aha, tak mě stačí jenom vědět, že tak, jak jsem, jsem v pořádku a to, co dělám, je v pořádku. Nemusím teď a tady víc. Ano, pokud mám chuť do něčeho jít, jsem na to namotivovaná, tak super. Ale je důležité vědět, že teď a tady stačím. A jestli vám tam mozek ještě teď dává nějakého vnitřního kritika, tak ho kopněte do zadku, protože tohle to jsou jenom ty vzorce, které jsme se naučili, když jsme byli malí, že nejsme dost, že musíme furt něco víc, že bez práce nejsou koláče a tak dále a tak dále. Kopněte ho do zadku, pošlete ho pryč, dejte mu prostě dovolenou a vy sami si dovolte Uvolnit se, protože, jak už jsem právě před zmínila a to už je ta myšlenka, kterou právě vám chci říct, vy, když se uvolníte, když přijmete tu lehkost v sobě a to znamená, že budete vědět, že teď a tady jste dokonalí tak ten emoční tuk vás nemusí chránit ani bránit. To vám garantuju. Ale samozřejmě, jak jste se třeba mohli dočíst v rozhovoru se mnou pro flowy, tak tam jsem zmiňovala, že každá z nás potřebuje jinak dlouhý čas na to, aby se zregenerovala, aby ten emoční tuk mohl odejít, aby ta obrana. A ochrana nebyla potřeba. Protože, jak víte ode mě, tak emoční tuk je vás, váš přítel, který vás chrání, který vám říká, jsem tady s tebou neboj se. objímám tě, to spolu zvládneme. Teď už budeš dost silná, protože jsem tady s tebou. A až vaše tělo, protože vaše tělo je moc chytrý, usoudí, že už nepotřebujete pomoc, že vlastně přežití nepotřebujete další kila navíc, protože primární funkce těla je přežít, tak ten emoční tuk pustí a odejde. A řekne pápa, a až zase budeš potřebovat pomoc, až zase se budeš cítit na nic a slabá, tak já přijdu a obejmu tě a řeknu ti, neboj to zvládnem. Tohle to je emoční tuk. Takže zkuste se teď zamyslet nad tím, co vy potřebujete k tomu, abyste se uvolnili k tomu, abyste se cítili lehce, protože tohle je klíč k tomu, jak dáte vale emočnímu tuku. Ještě třetí věc, kterou jsem vám chtěla zmínit ohledně tady toho, co jsem vlastně na začátku říkala, ohledně tady těch myšlenek, kdy najednou se cítím na nic a předtím jsem se cítila namotivovaná a otevřená, všechno bylo hezky a zalitý sluncem, tak je to život. Život je o tom, že, jak se říká, jsme nahoře a dole, je to, je, je to jednou dobrý, je to jednou špatný, ale to je jenom náš pohled, to je jenom to, jak my to nazveme. Protože všechno, co se nám děje, jak se říká, tak je tak, jak má, tak jak se to má stát. A na nás je v tu chvíli se s tím nějakým způsobem vyrovnat. A za mě, co doporučuju klientkám, nebo učím i skrz projekt emoční tuk celkově, webi skrz webináře, skrz e-booky, skrz rozhovory a tak dále, tak učím opravdu nebát se prožívat ty emoce pokud třeba vás vyhodí z práce, nebo se s váma někdo rozejde, nebo vám někdo třeba umře, nebo něco je jako fakt v tom životě, nebo třeba přijdete o miminko, nebo vám nejde počít, prostě je něco, něco pro vás těžkého, nebo jste třeba myslíte, si, že jste už těhotná, ale přišla menstruace, tak vlastně je to pro vás těžký a teď je to takový ten pocit fakt jako úplně na píp, tak vám chci říct, že Projděte těma emocema, poplačte si, vystekejte se, vytančete to, vybuchejte pěstma do polštáře, vykreslete to, vykřičte to někde v lese, nebo si popovídejte s někým o tom, s nějaký, nějakou kamarádkou, nebo s někým, kdo vás chápe, někomu, někomu komu důvěřujete. Nebojte se těch emocí a nebojte se toho, že je to chvilku prostě těžké a že je to fakt na toho úplně. Prostě špatný. Ale já vám garantuju, že vy když si projdete tady těma vlastně slzavýma, steklýma, těma údolíma, který fakt jsou náročný, bolej, nejsou jako úplně růžový, tak vám garantuju, že potom, až si to prožijete, tak to pro vás bude mnohem, mnohem jednodušší, protože když to člověk prožije tu emoci, tak následně potom přichází smíření. A smíření, už jenom když to takhle vyslovím, tak je totální Uvolnění a vlastně přijetí v tom těle. A tam se potom dostavuje ta úleva, a ideálně se tam mění právě to naše prostředí z toho kyselinotvorného, který právě zapříčňuje nemoci, do toho víc zásadotvorného. Samozřejmě naše tělo pracuje 80 na 20, kdy potřebujeme 20 kyselinotvorný prostředí, 80 zásadotvorný. To naše tělo se krásně potom vyváží. A taky samozřejmě když prožijeme tu emoci, tak zase ten emoční tuk může odejít, přestane nás chránit a bránit, protože po, tý, po tom prožití té emoce, která mě zrovna teď tíží, to období, které já prožívám, tak vždycky přijde úleva. Vzpomeňte si, kdy jste naposledy brečeli a vzpomeňte si, jak jste se potom cítili. Možná třeba unaveně, Jo, měli jste oteklý oči, ano, ale ta úleva, ta fakt fyzická úleva se tam vždycky dostaví. Stejně jako když si dovolíte se vyvstekat. Ať už forma vašeho vystekání vypadá jakkoliv, samozřejmě vždycky doporučuji bezpečný prostředí, abyste nebyli rušený, aby někdo nerušil vás a tam si dovolíte vypustit ten vztek ať je to v lese, ať je to v autě, když jste sami, ať je to prostě kdekoliv, kde se cítíte hezky. Já třeba osobně vypouštím vztek v autě, když jedu sama, tak si pustím hudbu, nadávám nebo zpívám na hlas, nebo často to vytřepávám z toho těla, jak jsme se učili vytřepávat to podobně jako pes, když se otřebe, tak třeba na našem psovi to vždycky vidím, když mu najede kožich, když vidí nějakého svého protivníka pomyslně, tak se na ježí styčí ocas, teď jako má ten široký postoj a pak, když teda se kolem sebe projdou, tak on se potom oklepe. A to je to vytřesení, vyklepání těch emocí z toho těla. Může vám být náš pes příkladem. Každopádně všechny zvířata to dělají instinktivně a přirozeně. A je to tak v pořádku, a my bychom se o nich opravdu mohli učit. Takže to bylo za třetím, vlastně nebát se prožívat ty emoce. Já jsem moc ráda, že jste se mnou tady zase v emoční tok podcastu. Jsem moc ráda, že mi píšete náměty k těmto dílům, k těmto. A věřím, že vás emoční tuk podcast baví, protože jinak byste ho neposlouchali. A zároveň vám chci poděkovat i za vaší přízeň třeba na Instagramu, na sociálních sítích celkově. A jsem ráda, že vás to baví. Starat se o sebe, o to svoje tělo, o to, abyste se cítili zkrátka volně, radostně a plné. Života. Já se s váma teď koloučím, protože už slyším, že mi jde syn z plavání domů. Uslyšíme se zase v další epizodě. Dejte mi vědět, jak se vám tato epizoda líbila.